Přesně tak, Greta je zase, já ji neberu jako, že je špatná, ale mně připadá, že je to prostě symbol něčeho, co rozdělí tu společnost, protože mi připadá, že teď když se bavíme o starší generaci, tak když řekneš ekologie a životní prostředí, tak je to prostě zprostý slov. Mm, no. Víš, je to škatukování a je já to strašná škoda. Je to strašná škoda. Je to škoda, protože ve finále jako, teď to se bude znít extrémně, ale... Uh, nejspíš jsme v nějaké situaci, kde bychom asi něco měli činit a konat, ale jakmile něco, něco někomu jako nakazuješ, tak ty lidi to vlastně nebudou mít rádi, víš. Yeah, yeah. Já jsem se znovu dneska jsem přemýšlel v závislosti ke covidu, že, že to bylo jako marketingově, to bylo absolutně absol, absol, jako dokonale zvládnutý, no to jak to všechno přišlo tak jako kontinuálně, no. že jsem, víš, ale představ si lidem říct v ten začátek, jakoby teď, bude tohle, tohle, tohle za rok. Takhle, já bych to chtěl, aby ta platforma fungovala ne mým jménem, nebo ne mojí osobou, ale aby tam mohli vydávat vlastně nezávislí umělci a nezávislí kreativci svoje projekty a aby vlastně i ty lidi, co nemají třeba jméno a čísla, tak aby měli platformu, kde to bude sledovaný a aby to nedělali prostě v več. Víš, protože já jsem za tu moji kariéru YouTube, kterou jsem dělal, nevím, 3, 4, 3, 4 roky zpátky, tak jsem tam naskromážil nějakých 60 tisíc lidí, což v tu dobu bylo jako, já nevím, co se mohlo být, top 100 třeba Česko. V závislosti na takový jako různý věci jsem vlastně poznal, že uh, to, co jsem tvořil, tak koby jsem se s ním už potom nesotožňoval. Víš, jakoby furt jsem měl u sebe kameru, ale ty, já jsem zažíval skvělé věci, víš, protože jsem prostě vlastně full time jsem cestoval a když jsi nucený jakoby, dělat něco, co ti vlastně ani nedá, jako dobře dá to peníze, ale tak jako... Pak seš prostě na nejkrásnějších místech planety a máš v tu ruce kameru a máš, jako, cítíš se nucený, i když nikým, ale cítíš se nucený sebou uh, něco vytvořit, víš, furt, furt něco natáčet. tak, co, já, tak chtěl, přesně Prostě uvědomil v tom momentu, je? určitě. Okay, Čili, já, nejenom muž, já jsem teď končil zase nějaký příspěvek o na Instagramu, nebo má zle. No dobře, a to je takové, ale tak ta je v mužský princip. No, no jako mužský princip, pardon, nebudu říkat, že ženy, jo. Jejo. To jsem řekl špatně, protože Jejo. mnoho mužů v ženském principu a mnoho žen v mužském principu, a to vidíš, hmm. stačí ti se nacítit. Takže paní XYZ, která utratila 2 miliony na krásné si, fotky, si, které teda... Já si klidně zmíním, je to jedno. Já, si kraci, ale teda musím říct, že jí fotky je o pár excelánc, velký klobouček z hlavy za tu To brusy. ano, jestli, jestli mě paní, ale chce zaměstnat, tak jsem tady. <laughs>